V litoměřickém domě s pečovatelskou službou v ulici Kosmonautů bylo o víkendu veselo. Již 103. narozeniny zde v kruhu nejbližších slavila paní Milada Nečesaná. Ani letos nezapomněl popřát druhé nejstarší obyvatelce Litoměřic hodně zdraví, štěstí a spokojenosti starosta Ladislav Chlupáč, který tak učinil společně s vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu Renátou Jurkovou. O svou maminku starostlivě pečuje 81letá dcera Miloslava Putnová. Ta hosty přivítala s úsměvem a prozradila, že oslavenkyně za poslední rok vyměnila svou pravidelnou sklenku vína denně za jedno pivo. Nejstarší obyvatelkou Litoměřic je paní Rozálie Kočárková, která žije v domově pro senior v Milešově a v březnu oslaví 106. narozeniny.